Vrátil ses a v Liberci si dal za půl roku 7 gólů, to je v pořádku, za 1,5 roku ve Spartě 18 gólů, to je taky v pořádku, ale pak Slovácko 1 gól, Zlín 4 góly vždycky za rok a to už se mi zdá, že v pořádku úplně není. Vypadá to, jako by ti Morava tolik nevoněla. Nevoněla. Asi musím dál, když jsem Morava, teda respektive jsem ze Slezska, takže asi musím zase dál od domova, aby začal střílet góly. No a co teď? Teď uvidíme. Teď jsem tady, aby právě se na nějaký angažmá, tak tady doufám, že tady dneska. Tady dneska, že mi to pomůže. Vláďo, co mu najdeme? No to nebude to jednoduchý, no. 34 let, 34 ale viděli let. Jsme ty góly za Lazio, že pořád to v sobě jasný, musí mít. Jasný. Ne, tak já si myslím, že důležitý, jak se Libor cítí, jestli je zdravotně fit, tak ještě pořád 34 let není nic tak jako... Na Djokovičovi 37. No. A je tam sám. A je tam sám. Já myslím, že to ještě Pokáč podpoří nějakým songem, že by mohl taky vymyslet, ne, na adresu Libora. Abych ho tím spíš úplně jako neoddělal. No a rýsuje se něco? Něco se rýsuje, uvidíme. A u nás? U nás? Spíše venku. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.